Dobrý večer, dámy a pánové, jistě žijete stejně jako já kauzou Morava, kterou pojmenovanou po poslanci Moravovi, kterou rozkryla konkurenční komerční televizní stanice. Mě zaujalo, že hned po té reportáži se objevila celá vlna těch diskuzí, jak je to etický, není etický. Je pravda, že člověk, když se na tu reportáž díval, tak měl často takový svědění v zádech, ale přes všechna ta svědění sám za sebe si dovolím konkurenční televizi pogratulovat k tomuhle počinu a skláním se k němu s obdivem. Všiml jsem si ale, že je celá řada novinářů, kteří říkají, že to je vrcholně neetický, nemožný a tak, že se to nedělá. Je dobrý, prosím vás, se u těch novinářů podívat na jejich počiny. Na jejich články, které jsou etický a nudný jako prase většinou. Ty nerozkryjou nikdy nic a možná se jim líbí někde na večírku sedět s politikama. To je možná etický, ale ne pro novináře. A druhá věc, která mě na té kauze zaujala, všimněte si prosím, jak politici pak vždycky začnou mluvit o tom, že to byl žert. Tady konkrétně byl žert, jestli má koupit ty fotky nebo ne, ale v kauze Pět českých na stole říkal ten pan Doležal tenkrát, že to byl taky žert. V kauze Kořistka večere, když nabízeli místo velvyslance, taky žert. Já si samozřejmě nedělám patent na legraci, vím, že to si nemůže dělat nikdo, ale tohle, pánové a dámy, legrace není. Zločin nebyl nikdy legrace. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Začít musím smutnou zprávou a to, že Jean-Paul Belmondo se rozvedl. Když v jeho věku je to trošku překvapivý, ale láska kvete v každém věku. A řekl jsem si, že se podívám, co dělají české celebrity a podívejte tady. Adéla Gondíková se například rozhodla, že 5 dní nebude používat deodorant. To je docela zajímavý rozhodnutí. Druhá věc, tady paní Bílá a její partner Noit, jejich rozvod se prý mění v nenávist. Musím za sebe se přiznat, jsem trošku rád, že se to dostává do normálu, protože na začátku celého toho příběhu, který je standardní vlastně, říkala paní Bílá i pan Noit, že to je takový štěstíčko a nádhera a rozvodíček, až jsem z toho byl nervózní, ale teď už je to ve standardu, tak to jsem se uklidnil. A tohle je zajímavý případ. Modelka Petra Faltýnová na měsíc utekla od manžela. Tam je zajímavý, že si vybrala tu lhůtu. Co je ještě překvapivější, že její manžel si toho vůbec nevšiml. A tohle zase trošku tady k panu Belmondovi. Náš režisér Jiří Mencel, toho noviny vyfotili nahého u milenky. No, pardon, ale jestli dovolíte, být u milenky oblečený by bylo trošku zbytečné. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Vávra. Jan Vávra, pokud byste ho někdo neznali, tak je to bývalý šéf společnosti ČNTS, moderátor politického pořadu a taky herec. My jsme vlastně v mnoha ohledech kolegové, herci jsme byli kdysi oba. Ty už to teď neděláš, ale že ne? Já už ne, už jsem. Ty ne? A druhá věc je, co teda teď děláš? Já teďka dělám šéfa jedné produkční firmy, která se uchází o zakázky v různých televizích. V různých televizích. No a měl bych taky říct, že Jan Vávra vydal knížku, jak je to dlouho, která se jmenuje V krajině prorostlého bůčku, jak je to dlouho? Je to skoro rok. Skoro rok a já za sebe musím říct, že mě zcela uchvátila. A mně se ta knížka líbila ohromně, zachytil jsem, že nějakým kritikům taky ne, ale ty jsou proti mě druhořadý. Mě fascinoval jak ten styl, tak ten příběh. Chtěl bych se zeptat v úvodu, nakolik je to autobiografický, ta knížka? Protože ona působí velmi autobiograficky, nebo tak reflektivně. Je tam teda velký podíl toho, té vlastní reflexe, nebo toho? No tak v každém, si myslím, kdo to myslí trochu vážně, tak vždycky je to trošku o, vždycky je to trochu o tobě. No a tak nakolik je tohle o tobě, ta knížka? No tak je to, tak já nevím, z 50% to asi, bude, asi jo. O mě taky. Nebo no, o některých, nemyslím si, že ten příběh takhle je, ale o některých stránkách, které jsou v člověku, tak o tom to je. No, pak je druhá zajímavá kapitola, která byla v tom životě, že ty vlastně v době toho sporu Železný versus CME nebo ČNTS tehdy, tak ty jsi byl vlastně na té straně těch Američanů. Proč?
No tak já jsem už asi rok sledoval, kam se jak Vladimír Železný uchyluje, jakým směrem to jde, takže pro mě to prostě pro mě nebylo volby, já jsem věděl, že se byli, na to nemůžu podívat. Vy jste byli kdysi velmi jaksi spojená no, ano, tak Vladimír Železný, to je případ člověka, který ukazuje, co dokáže pocit moci a peníze, když není žádnej, řekněme, morální korektiv. Jako, to je člověk velmi schopný, ale je schopný všeho. Jo. No ne, tak je to zajímavé, že byste si tak blízký a skončilo to tak tradičně, jak ve špatném filmu, že jo? Tak on začal prostě tu televizi, ačkoliv my jsme si v počátku, já ho znám skutečně od 90. roku, od doby, kdy on přišel jako mluvčí Občanského fóra do Špalíčku. A my jsme si tehdy jako si velice rozuměli, on byl, jako, měli jsme podobný názory, ale prostě i v začátcích, jak jsme tu televizi stavěli, to zpravodajství, jsme si velice rozuměli, ale on prostě ta moc a ty peníze, které měli ho nakonec, prostě dovedli k tomu, že chtěl ještě víc a prostě podleh absolutně megalomanským projektům, který dopadly tak, jak dopadly. Ta reportáž, o které jsem tady třeba mluvil na začátku, jak ty se na to díváš? Viděl jsi? Viděl jsem to. Tak samozřejmě pravda je tedy, pravdu na jednu stranu mají ti, kteří říkají, že jako je trochu sporné, když novináři sami inscenují to. Pokud by to bylo součástí něčeho jiného, vyšetřování skutečné věci, tak ano. Ale na druhou stranu my nejsme standardní demokracie a ty politici taky nedělají standardní věci. Já bych řekl, etický společnosti, eticky v neetické, méně etické. Se musí použít jiné prostředky a tady si myslím, to bylo ve veřejném zájmu, o veřejný zájem šlo, takže to je v pořádku. A ty jsi byl taky šéfredaktor. Že jo, toho časopisu Občanského fóra, pak Občanského deníku, alias Českého deníku. No a co noviny, jak ukáž na noviny dneska? No tak noviny jsou zase poznamenané tím, že bojují o místo na trhu a prostě jednak šetřejí, takže zaměstnávají prostě mladé studenty, které nutí, aby napsali tři články denně, takže prostě z novin třeba. Nebo ti někteří řeknou, že to takhle není. No tak ty co tam pracují, tak. A za vás to tak nebylo, jako když ty jsi byl šéfredaktor? No tak přece jenom byla, jako existovala investigativní žurnalistika. My jsme jako dělali kauzy typu lehké topné oleje a tak dále, což dneska jako si v médiích, která jako televizní zprávy nebo noviny, takovýhle kauzy z toho vymizely. Většinou ty novináři tu kauzu přinesou jedině, když jim to takhle někdo naservíruje. No to jsem si všiml, že to stojí na tom, že jiný politik nebo někdo od politiky to přinese. Prostě to přinese a oni to vezmou. Což zase musím říct je ke cti panu Kroupovi zmíněné reportáži, že ten jaksi toto nedělá. No jo, ale ono je pravda, že oni, když přinesou ty informace, no tak je často nesou účelově kvůli tomu, aby buď zlikli. No tak samozřejmě, jako je nesou účelově. A pak se mi líbí, jak oni vždycky říkají, že by se to, proč se to dělá před volbama, já vždycky říkám, a kdy jindy by se to mělo dělat, ale na druhou stranu. Protože jediný, kdy jak si ty politici se trošku jak si obávají něčeho, ano. Protože se bojí, jo, v tu chvíli jsou citliví. Tak, co tě znám, tak ty, to já nevím, kolik už je to let, bude, jakže pěstuješ koně. No, a chovám koně. Chováš koně? A proč? No, tak já ani nevím vlastně proč, já jsem začal jezdit. Já jsem začal jezdit na koni ve svých 12 letech a už jsem pak u toho zůstal. A to teďka, že jo, ty furt chováš koně? Pořád, no. Kolik máš teď koní? Teďka mám tři. Mám jednoho důchodce, který je na pastvinách, protože má artrózu, tak jsem ho dál, aby si užíval k klidu a důchodku. Jo. A dva mám, který... Počkej, jak je na pastvě? No tak chodí. Já vím, až bude zima? No tak chodí třeba jenom na, já nevím, na 2 hodiny na pastvu, má deku. Jsi že líp než velká část českých důchodců, ale... To nevím, ale jako doufám, že se nežije špatně, snažím se o to, aby se... Takhle, nestěžuje si zatím. Neříkal nic. A prosím tě, jak to děláš, teď, když jsi tady, tak co dělají ty koně? No tak ty koně jsou... Kde se o ně stará jako? Jsou ve stáji, tady kolem Prahy je spousta stájí, kde si člověk může ustájit koně. Jo, ty je tam máš jako daný a oni ti je krmějí a tak. No ale za nima musím každý den přijet. Každý den? Každý den, no. Jako proč? No tak protože kůň se musí, to by bylo trošku na přednášku, ne, ale tady nejsme. Kůň se musí hýbat každý den, jo, protože to přece jenom být domestikované zvíře. Ne, já myslím, že oni ti ho tak vyvedou, nebo tak. No když je nejhůř, tak ho vyvedou, ale... Tak taky. No a v létě seš teda u těch koní, nebo kde? V létě jsem taky u koní, no tak nejsem. Jako v té stáji, tam se máš ustájený? Ano.
jako nespím tam, ale jsem tam taky. No ne, tak ty nemůžeš jet nikam na dovolenou, když máš koně. No to je problém, to já jako říkám všem, kteří si chtějí pořídit koně, říkám, aby si to dobře rozmysleli, že bez toho skutečně nemůžou být, protože tedy, když psa člověk naloží, já jsem měl třeba dva psy, tak to vždycky člověk někam naloží. Tak koně taky, když jsou na to ty příběhy. No jsou na to, ale už je to trochu těžší. Jako. Co? Už je to těžší trošku. No je blbý, když přijdeš na pláž s dvěma kobylama, že jo? Do práce, že jo? No a řekneš, a jenom poň se proběhnou a pak je uklidím a budete moc normálně do vody všichni. Tak to je trošku horší. To se zkusím. No a pak, když jsi si byl hercem, taky vystudoval si vlastně divadelní akademii, že jo? A proč jsi to nechal? Nechal jsi to koncepčně nebo? No trochu koncepčně, já jsem teda, abych byl upřímný, úplně to zpočátku dělat nechtěl. Já jsem se hlásil hlavně na dramaturgii a chodil jsem do jedné lidové školy umění a tam mi říkali, no, že jsem tam hrál v nějakých představeních takových těch, co jsme tam dělali. Tak říkali, no, teďka můžeš to zkusit navíc oboru, tak zkus to taky na to herectví. No a vzali mě na herectví, nevzali mě na dramaturgii. Já si myslel, že bych přestoupil třeba na režii nebo na něco, ale pak se mi to, že v tom prvním ročníku my jsme měli profesora Nedbala a Jana Přeučila. A dělali jsme takové etídy, to bylo docela zajímavý, tak už jsem u toho zůstal. No ne, ty máš si tam takovou dobrou dispozici, si myslím. Ty máš něco s tím v obočí, že jo. To vypadá, že se pořád vlastně jako usmíváš. Všim si z toho? To ty jsi udělal dolů, ty jsi udělal dolů. A dej ho normálně, normálně, jak jsi zvyklý. No to ne, teď. No ty ho máš tak, jako což by byl velký dar, protože to, když má herec takový typický prvek, tak to pak on se jenom objeví, jak jino ryčí, že jo. Víš, ne, ale já jsem, no, pardon. Ne, že s tím jste se asi nedostali k tomu, abyste s tím pracovali, že? To ne, takhle ne. Já se totiž pamatuju, že jsem tě kdysi viděl v divadle, hned mě to zaujalo, protože ty jsi přišel, já jsem si říkal, ten má nějakou výbornou náladu, ale pak jsem si všiml, že jsi říkal úplně standardní věci a furt si měl to obočí takový, takhle, no, jako máš teď nahoru. Tak možná, že to... Ale takový až doplač, tyva, přitom. Ono to je jako, že tě je tak veselo, až bys brečel. Tak já jsem si počase uvědomil, jednak jsem si počase uvědomil to, co zjistil už třeba přede mnou E.A. Saudek, známý překladatel Shakespeara, že být průměrným hercem není zaměstnání pro dospělého člověka. Tak ono je otázka, zdali být hercem je dobrý zaměstnání třeba pro staršího muže. To taky, no. Jo, ale já jsem nebyl ještě v tom věku, kdyby to, no, kdyby to takhle ne, to člověk... Ono ještě pak řeknou, že mají pro tebe pěknou roli žabáka, tak je ti divně. A že se pak promění v prince a toho, že hraje jako mladý kluk už. To je takový divný. Ne, ale čili ty jsi k tomu nebyl, ty jsi nebyl jako ten zažraný herec. Já jsem nebyl už tě, jenom kvůli tomu, že vedle toho teda jsem dělal s kamarádama jeden takový samizdatový časopis, takovou reví, která se trošku inspirovala Tigridovým svědectvím, Prostor se jmenoval. Pak z toho vzniklo nakladatelství a tak dále, takže já jsem, a to jsem měl pocit, že tohle je takový jako to, co se realizuju, to, co jako opravdu. A jak ty jsi se dostal vůbec tomu disentu tenkrát? No tak... Přes kamarády, já vlastně ani nevím, já jsem tam nějak prostě vždycky trošku... No ne, ale že pak vím, že jsi tam psal ty texty a články a hru nějakou a tak dále, že jo? No tak hlavně články, že my jsme dělali to a dělali jsme samozřejmě spoustu chyb, že třeba jedna taková jako z klasických základ konspirace je to, že ta redakce a ta distribuce vždycky musí být oddělený. Aby prostě, když vyberou jednu, tak aby zachránili aspoň tam, což my jsme porušovali, ale měli jsme štěstí nějaké. Nad náma pánbu stál, jak si policajti, STBáci na nás nepřišli, ale potom vlastně ta redakce se stala základem toho redakce toho občanského týdeníku občanského fóra a tím jsem se k tomu dostal a hned jsem přeběhl. Promiň, já už jsem teď na to přišel, co to je za zvláštnost. Ty se jakoby usmíváš, ale v obočí máš plačtivý. Čili ona je to zvláštní kombinace úsměvu s pláčem, jakoby. No to má svou hodnotu. Tak, no děkuji. A třeba, když mluvíš o disentu, tak to děláš hodně. Jo. No, tak asi to je. Řekni ještě něco o disentu. Než jak se na to podíval. No a tak dobře, a teďko mě ještě řekni, teďko pracuješ teda pro společnost, která dělá různý produkty pro televize? Pro televize. Co teď letí? No teď jsi to měl teď hodně. Co teď tak jako letí, nebo co no, teď... Co letí, no třeba letí tele... tak, abych si teda přihřál polivčičku, protože tady můžu, protože to je pořád České televize, tak letí zvířátka. Zvířátka, no to letělo ale vždycky v televizích. Jistě, jako, jak jsem zjistil, tak i tady letí zvířátka. Ne, zvířátka letí ve všech televizích a bude jak živa a budou letět, dokud budou lidi nějaký koukat na televizi ještě. No a co říkáš tomu, jak ubývají televizní diváci? No tak to asi tak je, no. To je trend, který bude pokračovat. No a třeba ty televize zaniknou, že jo? No nějak asi nezaniknou úplně, ale budou to mít čím dál tím těžší. No a ještě jsme neprobrali takové osobní věci. Ty jsi ženatý, Honzo? Já jsem ženatý, ano. Proč jsi vzdychnul při tom? Ne, to je... Zase. Šťastně? Šťastně určitě.
Určitě. No. Začal jsi být takový úplně jako intimní. Jak dlouho jsi ženatý teďko asi? No já zase nejsem, protože jsem ženatý šťastně, tak nejsem ženatý tak dlouho. Asi 2 roky. Asi 2 roky. No tak to jsou nejkrásnější časy. No. A předtím jsi byl jak dlouho šťastně ženatý? Předtím jsem byl ještě jednou a to jsem byl ženatý asi 18 let. A taky šťastně. No tak, co ti na to mám říct, no tak zpočátku šťastně, pak už to bylo pak méně šťastně a proto to taky tak skončilo. No, ale tak plánuješ do budoucna? Jako třetí, myslíš? No, ne, jako něco. Vůbec? Máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl? Tak zkusil z toho hodně, že jo? Divadlo, noviny, televize, k tomu koně. Tak máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl zkusit? No ještě bych rád něco napsal. Tak já budu mít radost. Já ti musím říct upřímně jako kamarádsky, já bych to na ten tvůj obličej a design vůbec neřekl, že můžeš napsat tak dobrou knížku. Já jsem si říkal, to bude něco... mám poděkovat. Ne, já jsem si říkal, to bude něco plačtivýho, nebo takovýho, o to obočí. A mě to ohromně fascinovalo, ten styl i způsob toho, jak ta knížka podává některé ty informace z české politiky, že jsem z toho byl nadšený. Nevím, nakolik to bylo ovšem daný tím, že jsem, jak si z té vizáže měl představu o jiné literatuře, ale já jsem si to ověřil tím, že jsem to dal okolí takhle lidem a ty z toho byli vlastně všichni nadšený. Takže se na to budu těšit. Tak děkuju. Jan Vávra! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Balogová. Připadá mi, že se stmívá mojí duši častokrát. Tenhle pocit někdy mívá. Potom v pláči chci smát. Kdo jsem a co chci se ptávat, sama sobě neklid mám. S půlnocí já často vstávám, do krámu procitám. Sama před sebou se klaním, sama sobě vysmívám. Hledám to, kdo mě zraní. Vlastní city proklínám. Vstávám sama den co den, prázdnější než dřív. Žádno nevěří na lásku plnou nadí, na sásku, na štěstí, na život plný krásy neřestí. Šedý stín se ve mně střídá, jsem ledová jak klíč, co svým touhám neotvírá a zbyte vště nechtíč. Necítím se provinila, každým dnem se douhám víc. Nevím, čí je tohle vina. A půjď zasvítí půl měsíc. Vstávám sama den co den, prázdnější než dřív. Je snad tohle úděl žen, co už dávno nevěří na lásku plnou nadí a sásku na štěstí. Steve.
Balogová. Posaďte se, já jsem o vás slyšel, že vy jste jako hodně od rány, prejo. Já, no to nevím. No tak kdo by to měl vědět jiný než vy, ale no to já nevím, jestli jsem od rány, jak to myslíte? No jako ostrá taková. Bych neřekla ani. Neřekla, jo? Uhodila jste někdy muže už? No někdy asi jo. Jo? Prosím vás. No. Jak jste ho uhodila? Tak spíš jako strčila, než uhodila. Pardon, tak když má člověk jako nervy, tak si je trošku musí vybít, tak jsem do něho tak trošku strčila. Dobře, strčila, nebyl u okna nebo něco? Ne, zaplať pánbůh, ne. No a čili vy takhle strčíte klidně? No někdy. Jak často tak za týden? Kolikrát? Ne, tak týdně to určitě není. Tak... Není, to je tak za 14 dní, jo? Taky ne. Ne. Prosím vás, tak vy jste vlastně vešla ve všeobecnou známost po soutěži Superstar, že jo? Kolikátá vy jste byla? Pátá. Pátá. Přitom u vás psali, že zpíváte ale nejlíp a zpíváte teda podle mě úžasně. Děkuju. Jak to, že jste byla pátá? Tak to já nevím, tak to bylo na divácích. A... Na divácích? Co jste jako dělali, nebo co? Tak no, asi jsem se jí ale tolik nelíbila. Ale vy jste předtím roky zpívala, že jo? Ano. S tatínkem, nebo ne, vlastně nejdřív s tatínkem to jako ano. Mladá, že jo? Tatínek vás k tomu přivedl? Ano. A pak jste zpívala, takhle já nebudu říkat všecko a vy jenom ano. Dobře. Že byste to řekla vy, jak to teda bylo? Tatínek mě k tomu přived, z začátku hráli jsme v Bonnu, v Německu, byli jsme tam asi... Kdy to bylo asi, v kterých letech? No, bylo mi 18. Já bych mám myslel jako rok, leto, no, to já vám neřeknu teď. Teď už je to, už... teď už to nejde, protože bychom tím... No, motali. Bylo mi prostě 18. Bylo vám 18 ano, a to jste poprvé byla s tatínkem. Ano. A to jste zpívala v baru, nebo? Zpívali jsme v hotelu, po barech. Ano, ano. A vy jste se pak osamostatnila? Potom jsem se osamostatnila a tam si mě našel jeden kapelník, který měl taky kapelu. A vlastně opustila jsem tatíka a šla jsem do druhé kapely. A jo, zpívala jste s někým jiným? No a kde, jak jste přišla na tu soutěž, že se zúčastníte té soutěže? No, to bylo už hodně po letech potom. To bylo po 6 letech nebo po 7 letech v zahraničí, co jsme hráli s kapelou. No, jak jsem měla takovou menší pauzu měsíční. Tak jste si řekla, že to využijete, tak že jsem si, to zkusíte? Mě přihlásil tatínek se sestrou a... Jo, jako takovou legraci, jako nebo? Já jsem o tom vůbec nevěděla. Mně akorát přišel domů dopis, který jsem si přečetla, vůbec nevěděla, o co go. No. No a tak jsem to vyzkoušela. No a jaký to je, prosím vás, když takhle vstoupíte do toho z ničeho nic, do takový televizní mlejnice, jaký to je? No, byl to takový šok větší pro mě, no. Takový nezvyk a... A dala byste si to znova? Asi ne. Mm-mm. No ale tak přineslo vám to ohromnou pozornost a popularitu. A co teď? Teď byste s tím měla nějak pracovat, teda ne? Tak teď momentálně jsem na mateřský. No takhle jste s tím začala pracovat. Čili teď jste tak na mateřský. Tak já jsem viděla krásnou desku. Ano. Myslím, že jsi byla i krásně prodejná. Jo. No a... Pardon, krásně prodejná, co to znamená? No prodala jsem 15 000. No tak to je krásný. Myslím, že no, to je hezký. To je na český poměry krásný. To. Já mám za to zmluvenýho slova, to je asi 15 desek, nebo... Prosím vás, co dělá váš partner? Můj přítel, ten prodává. Obchodník. Jo, on je obchodník, jsem čekal, co? Aha. No, oni mají hip-hop shop s bratrem. Hip-hop shop? Mm-hmm. No a hip-hop teď dost letí, ne? No, to určitě. Jo. Mm-hmm. A podporuje vás jako zpěvačku, nebo chce, abyste byla doma a vařila a byla u dítěte, ne? Podporuje mě. Od začátku soutěže až doteď. A vy občas do něj strčíte, ale jinak dobrý. Ne, no tak ale doma u vás asi umíte být ostrá, ne? Tak jako nedám se, no. Co to znamená? Tak jako určitě se občas pohádáme. Jo, no. Kvůli čemu? No, tak určitě nejsem stichá. No ale kvůli čemu? No tak to jsou blbosti, že jo. Prachy a tak? Ne. Ne. Většinou to jsou blbosti, takový chytání za slovo a... Jo, například? Máte... No, taková blbost. Proč si neuklidíš to tričko? Proč ho hážeš tam? Vám říká, jo. Já jemu. Vy řeknete, ale vy chcete, aby si uklízeli tričko? No samozřejmě. A co teda děláte vy doma? Právě, že to po něm vždycky musím uklidit. Já učím tomu, aby byl pořádnej. Já vím, ale co, když uklidíte po něm tričko, co kromě tak toho... Tak to dělá znovu. Já vím, ale co kromě toho ještě děláte? Všechno. Doma? No co to je? Vařím, uklízím, peru. No vaříte, uklidíte tričko? No. Peru, dáte to do pračky? No, taky. No.
Hmm. Tak to jsou tři úkony, že? A tak když je to tričko čistý, tak jako ho do pračky nedám. No ale tak tohle je jako jeho jediný přestupek, kvůli kterýmu se třeba pohádáte. Ale tak to jsou tady víc věcí, že jo? Jo. No. A co je taková jeho nejhorší vlastnost? No, nevím, no třeba když si podíval, aby mě něco doma přišrouboval. A to chcete hodně? No samozřejmě. Přece nebudu chodit s šroubovákem po bytě. A proč byste chodil, si zavolejte řemeslníkem? No to ne. To on musí. Vy máte chlapa místo šroubováku? Ale tak nemá. Ale tak musí mi pomáhat. No nemusí, to se mnou by byla katastrofa taky. Jak to? Kdybyste mi řekla zašroubuj to, a řekl, proč bych to šrouboval? Já šroubovat neumím. Já ti můžu zarecitovat báseň, ale... No to on umí taky. Umí? No umí. Hip-hop. Hip-hop, jo? Mm. Jakože vám zpívá večer? No taky. A i píše, skládá. Čili on píše, skládá, aby ho nutíte, aby šrouboval šroubovákem? Ano. No tak to si na to najměte. To se mi to vadí, když něco prostě není připevněný, tak mi to tam vadí. Strašně mi to vadí. A prosím vás, co všechno máte doma nepřipevněného? Tak se stane třeba něco, já nevím. A co máte na zdech, že potřebujete to připevňovat? Já nevím, třeba. Teď mi musel navrtat linku novou. Musel navrtat celou kuchyňskou linku? Ano. A povedlo se mu, to byl strašně šikovný. Čili on mohl napsat klidně baladu, ale místo toho tam bzučel do zdi džuzny na hmoždinky. Ale vám to jako dělá dobře, to máte určitý pocit požitku, já ti dám veršíky, tajně vrtat. No ale to na zpěvačku není dobrý. Jak to, že ne? Že byste měla být trošku bohem. A tak já jsem svým způsobem, ale pořádek mám ráda, no. No jaký bohem, když to je všechno takhle a trika a židle a dole, jdete tam a přivrtej mi policii. No tak jsem taková prostě, no. No ne, tak možná to je ta překážka v tom zpívání. Není. Ne, to se učte od něj. Občas hodit triko. Víte, vy to přejměte do sebe a to možná bude. Ale tak jako občas se to udělá, že jo, ale nemám ráda prostě, když ta skříně, že by byla jako nepořádek v té skříně, no to ta skříň máte na starosti vy, ne? No to jo. No tak proč by tam byl bordel? No protože to udělá on. Co dělá on, když si mu dá to triko jinam než je zvyklý, no tak hrabe. No právě to hrabání, no. To je ono, porání. No ale proč hrabe, to minule bylo tady a teď je tady. Tohle se mi nelíbí. No. Slíkne, hodí, tady to chci, tady to se mi zase nelíbí. No ale víte proč? Protože řádná partnerka připraví hromádku, aby nemusela do skříně. Jo, to říká on, tak to budete teď na jeho straně zase doma. No ne teď, tam jsme byli předtím na té straně. Vy mu nachystáte a dokonce v pořadí, jak se to bere na sebe. Aby si chudák nedval na hlavu ponožku. Protože je ráno unavený, rozespalej, má před sebou těžký den. Tak v tom pořadí, jak se to bere, když mu to nachystáte, on vám almaru nerozhrabe. No, to si myslíte jenom vy. No a proč mu to nechystáte? Ale tak jako nikdy mu to nechystám. Ale proč jenom někdy? Hele, a třeba někdy, nechce to tričko. Někdy svačina, to je všechno jenom někdy. Já bych zešil. Třeba to tričko nechce. Třeba chce zrovna jiný. No tak se ho zeptám večer. A když se ho ptám... Chceš ráno nechce... spíš tričko nebo tričko? Já ti připravím tričko, vedle dám košila, podle toho, na co budeš mít náladu, si vezme. Vedle budeš mít svačinu, jednu s více ovocem, jednu s méně ovocem. Je to problém? Není. No Martina Malogová. Dámy a pánové, doufám, že děti už šly spát a pokud nešli, prosím vás, pošlete, ať si odestelou. Já poprosím tady o obrazovku. Já jsem se nedávno díval na Dobré ráno s Českou televizí a pak jsem z toho byl celý den rozrušený. Podívejte se společně se mnou, co jsem tam po ránu zahlíd a proto taky bych vám to chtěl pustit z výchovných důvodů. Už celý rok žije orangutan Kama z pražské zoo odděleně od samice Upity a synů Filipa a Pagyho. A důvod? Spory a nepřátelství, které mezi orangutaním párem vzniklo. Orangutan Kama, jo. Kama učí odevzdávat sperma, aby se znovu mohl stát otcem. No a o chování a sociální vazbách orangutanů. Teď budu mluvit s dalším hostem. Dobrého rána, Markem Ždánským z pražské zoo. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pojďme na úvod připomenout, co se před rokem v orangutaní rodině vlastně stalo. Proč to nepřátelství, proč ten problém? Tak vlastně Káma s Upitou spolu žili několik let a dokázali vlastně spolu udělat dvě mláďata, pak jeho a Filipa. A už delší dobu vlastně to, ten jejich sexuální vztah trošku stagnoval, tak jsme to trošku chtěli povzbudit tím, že jsme z Liberce přivezli samici a to se ukázalo jako chybným, protože Káma to psychicky nesl velmi těžce a vlastně
ona mu nic nedělala, když jsme dali dohromady, chtěla spíš s ním být nějakým způsobem v kamarádském vztahu a on vůbec s ní nechtěl být, ona se nám psychicky skolaboval. Ono to do značné míry připomíná s trochu nadsázky vztahy mezi lidmi, lajky to možná pobaví, vás to určitě nebaví, tak jak možná lajky. Co to ale vypovídá, řekněme, o psychice orangutanu a o vás no. Kamuž mám obrovský handicap proti jiným orangutaním samcům a to je, že vlastně on se narodil jako první v České republice jako orangutan, ale bohužel jeho rodiče, kteří se narodili ve volné přírodě, ale přišli sem jako mláďata a neuměli ho vychovávat, tak vlastně ho vychovávala kámu od malička ošetřovatelka. A to na něj nechalo vliv takový, že vlastně on hrozně vlastně do 25 let žil sám. Vůbec nikdy neviděl samici a vlastně v 25 letech teprve poprvé dostal samici a tenkrát, když jsme poprvé dávali dohromady, tak ty komplikace byly taky, on k ní vlastně vůbec nechtěl. Ono je to možná taky tím, že údajně kámu tedy vzrušují lidi, nebo konkrétně vzrušují ženy. Je to možná? Je možné takovýto přenos? Jak se to vysvětlí? Je to u něj je pravda, celkově ty orangutani to jsou takový sexuální nároživci hrozně vysoký a dá se říct, že třeba na rozdíl těch goril, tak ten samec prostě tu samici chytí a znásilní, kdy chce, jak se mu chce a několikrát za den a prostě oni to takhle normálně přirozeně dělají. Tak v tomto tady povětšinou je asi odlišné od lidí. Tak. Tak já jsem doufám. To asi odlišné od lidí. Ale kámo takový není, ten toho bohužel. Zrušují ho ošetřovatelky, nebo když tam přijde někdo na návštěvu a ošetřovatelky už mají větší poprsí, tak to je úplně... Tak stačí. Prosím vás, čili to není taková legrace. Káma tím, že ho vychovávala odmala ošetřovatelka, tak, jak jste viděli a slyšeli ho dneska, zruší ošetřovatelky. Dávejte pozor na to, jaký hračky dáváte dětem a tak dále. Tomu dáte opičáčka a tak dále a on vám za pár let přivede domů úpitu. Čili pozor na to. To dáme dolů. A nyní, dámy a pánové, náš další host, Bohumil Navrátil. Pan Bohumil Navrátil a jejich čerstvý přírůstek, dvě lvíčata. Ano. Jak se jmenujou? Zatím ještě nemají jména. Ještě nemají budou jména. Vybírat děti. Pardon? Děti budou vybírat jména. Děti, no. Jak jsou starý? Měsíc a půl. Měsíc a půl? A je to sameček a samička? Obě samičky. Obě samičky? Tahle je taková hodnější, že jo? No, tady je ostřejší. Tahle je ostřejší. No a to jsou vaše vlastní máďata z vašich, no, jak si... To je náš odchov. Měli bychom asi říct, že vy jste Cirkus Humberto, že? Ano, my jsme Cirkusu Humberto. Ano. A máme celkově 17 lvů. A... Máte 17 lvů? No, 10 velkých. No. A 7 mláďat. A 7 mláďat? No. A když se vám teď, to se vám teď narodili? To na sezóně se nám narodili. Chcete tohle podržet, to hodně? Tady toho si vemte. Ježiš, ale drápy už má pěkný. Počkej, buď hodně učkej. No. A vy máte teda 7 mláďat teďko čerstvých? A co si tím děláte tak, když se vám vylíhne tolik? No, vždycky si připustíme, kolik potřebujeme, aby se obnovili chov. Tady dělají hle s kámem a upitou vědu a tady to jede dobře, že jo? Tady to jede dobře, no. No a vy pracujete s těma lvama, když jsou velký? No, vystupuju s 10 lvama. S 10 lvama? No a teďko budu doplňovat o tyto mláďata. A kolik let to děláte? 28 let. 28 let. A kolik úrazů už jste měl s nima? No, jsem tam nějaký škrábanec. Nějaký škrábanec, jo. Taky jsem musel utéct jednou z klece. Před samcem. No, tak do klece se neleze, ale no, že? No, tak... Vy jste mu vlez do klece? No, vlez jsem mu do klece, no. Šel, kde ho misky mrknout? No, chtěl jsem se na něj mrknout a byl jsem rád, že jsem utek. A vy jste fakt mu vlez do klece? No. Jako po čtyřech, že se budete no, tak jako... No, já jsem mu chtěl s ním pohrát a nějak měl blbou náladu nebo co. Ježíš, jak jste to stihnul zdehnout? Brácha tam zašoupnul takový ten přepažník. Jo. No a dostal jsem se ven a... Pardon? Je to divný, ne? Tak to je třeba, ale v stream pracujete pár let. No jo, ale já jsem pracuji v manéži, a ne v návěsu. Já jsem uvedl v návěsu. Pozor, ten nevypadá nějak divně. No, ale ono to je... Ono to je dobře. Jen jako, že mu je zlé. No. Ježíš! A to má 5 neděl. Teď si představ, 5 neděl, no to tak teď jde na hraní ještě a pak už do klece. Teď si představte... Pozor, tenhle se začíná probírat.
Ty bláho, líčata. Tak klid, mladý. Co mám dělat, když takhle se jako to? Musí to hladit. No já, jak ho mám hladit, když mám plný ruce? Mluvte na něj, uklidně toho. Buď klidnej, neblbni. Vydrž to, to... Ježišmarja. Ono mu to nějak leze na nervy. No, oni se musí zvykat v rumalička. Já vím, že si zvykají, ale... No, ty drápky máš nádherný, ale nebuď. No. Buď hodnej taky. Chceš nabumbat něčeho? Oni ještě bumbají u mámy, ale už žerou i maso. Ale jeho to teda hodně leze na nervy. No. Mám si ho vzít? No nepočkejte, co mám dělat? Na stůl. Mám ho dát na stůl? Mm. Tak pojď sem, Beruško. Mám jen tu vodu. No to mě jedno, hlavně když nic neudělá. No, ježiš, ten je naštvaný. Oni jsou celkově 4 sourozenci, ještě mám 2 samci. No. Z jednoho vrhu. A ty jsou doma. Jo, a tenhle začíná být úplně jako popuzený. Jste mi dal toho blbýho, zdá se. No, ale... A takhle když jako... No počkej, no tak buď hodňoučkej, člověče. Je, už ho mám tváří v tvář. No, tak... To uklidní, jo? Oni si zvyknou na sebe, ne? Jo. No nevím, na mě si zatím nezvyk, ale... Nebuď hodnej, no teď jo. Co se mu dá dát, aby se uklidnil? No tak konečně nic, teď jenom pije mlíko a teď... Aha, no tak to je katastrofa. Musíte na ně mluvit takhle, ale jde, takhle si s ním pohrajte. Já ho takhle vůbec nevotočím. Namasírujte ho. No. A kdyby ho měl takhle otoč, jak mě zdrápá jak bláze. Bude na mě alergický. To je typický divák druhýho programu. Ne, ožene se po vás, ne? No ožene, no tak většinou seknou, jo. Jako packou, jo? No a musíte být na nich, od nich metr na distanc, oni 80 cm. Mají to hrábnutí, jo. No a jsem tam hrábnou, no ale tak... Ale... To patří k věci. Jakým stavu ho máte vy? To víš, že jo? Pojedeme spolu na dovolenou, bro. Když máte vztah, tak oni to poznají, ale... Už tak já vám opak uspím, až skočím. Ale... Čili 80 cm si musíte hlídat, aby po vás nehrábl, protože když po vás hrábne, tak to ani nebude. No, protože oni pak vytáhnou 8 cm dráp a... Dráp je 8 cm. No, když vás sekne, tak to je nepříjemný, jo. No, nepříjemný. No. To bych řekl, že je horší než nepříjemný. No, tak lepší je, když vás nesekne, no. Kolik se let tak dožívá lev? 15, 16. No a to vy ho máte i jako takhle starý? My máme úplně dostávný, anebo pak máme tady jeden kolega má takový zoukoutek, tak my necháváme dožít, když už jako jsou takový už hodně starý, no. Jo. Protože to nemůžete nechat na pospas nikde, když vás to živí celý život. No, to je kolega, že jo? No to je jako, to máme jako členy rodiny tohleto, že jo? No, tak co to jako s tím dělat, no? No to jsou krásní členové rodiny. No. A když takhle dadá. No takže, a třeba s velkým byste sem taky mohl přijít? Mám ještě půlroční lvici, ale tady to udělal rambajs už. Jo. No tam by tady, to by jsme neudrželi možná. Že bysme ji neudrželi? No. Jako... Takhle v náruči, no. Ne, no, ale jako co by dělala? No tady by lítala všude, že jo. Jako že by žrala lidi a tak? No. Mohla by pokousat někoho třeba. Jo, ale to by bylo pro show ohrom. No, to by bylo bylo. Že bychom měli záběr. Ne, jo, ne. No právě diváka a to je pro dnešek všechno vážně. A uvolněte se, prosím. Hlavně ty, co si pod tím tigre. On se nějak probudil, je takovej smutný. Tak už toho necháme. Bohumil Navrátil. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Bonec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. To spotřebují úplně, když jsou... No ty velký, ty 60 kg denně potřebujeme pro ty velký na den. 60 kg masa denně? No. Tak jsme přivezli krávu jednu před 4 dny, už je prostě...
A už je pryč. Nejlepší teda je pro ně konský maso, no, ale koně ne, koní není takové. Ale tady s Honzou byste se mohli domluvit. On má nějakýho důchodce. Honzo, trápí se ten kůň. Ten kůň se trápí leta. Ne. A tohle je přirozeně. Přijde samice a ona mu zlomí vlasa. To mě právě říkal pán samice. Kolik váží ten tvůj kůň? No tak 600 kg určitě. No tak to je 14 dní tady dobré. Dobrý večer, dámy a pánové, jistě žijete stejně jako já kauzou Morava, kterou pojmenovanou po poslanci Moravovi, kterou rozkryla konkurenční komerční televizní stanice. Mě zaujalo, že hned po té reportáži se objevila celá vlna těch diskuzí, jak je to etický, není etický. Je pravda, že člověk, když se na tu reportáž díval, tak měl často takový svědění v zádech, ale přes všechna ta svědění sám za sebe si dovolím konkurenční televizi pogratulovat k tomuhle počinu a skláním se k němu s obdivem. Všiml jsem si ale, že je celá řada novinářů, kteří říkají, že to je vrcholně neetický, nemožný a tak, že se to nedělá. Je dobrý, prosím vás, se u těch novinářů podívat na jejich počiny. Na jejich články, které jsou etický a nudný jako prase většinou. Ty nerozkryjou nikdy nic a možná se jim líbí někde na večírku sedět s politikama. To je možná etický, ale ne pro novináře. A druhá věc, která mě na té kauze zaujala, všimněte si prosím, jak politici pak vždycky začnou mluvit o tom, že to byl žert. Tady konkrétně byl žert, jestli má koupit ty fotky nebo ne, ale v kauze Pět českých na stole říkal ten pan Doležal tenkrát, že to byl taky žert. V kauze Kořistka večer, když nabízeli místo ve Vlisance, taky žert. Já si samozřejmě nedělám patent na legraci, vím, že to si nemůže dělat nikdo, ale tohle, pánové a dámy, legrace není. Zločin nebyl nikdy legrace. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Začít musím smutnou zprávou a to, že Jean-Paul Belmondo se rozvedl. Když v jeho věku je to trošku překvapivý, ale láska kvete v každém věku. A řekl jsem si, že se podívám, co dělají české celebrity a podívejte tady. Adéla Gondíková se například rozhodla, že 5 dní nebude používat deodorant. To je docela zajímavý rozhodnutí. Druhá věc, tady paní Bílá a její partner Noit, jejich rozvod se prý mění v nenávist. Musím za sebe se přiznat, jsem trošku rád, že se to dostává do normálu, protože na začátku celého toho příběhu, který je standardní vlastně, říkala paní Bílá i pan Noit, že to je takový štěstíčko a nádhera a rozvodíček, až jsem z toho byl nervózní, ale teď už je to ve standardu, tak to jsem se uklidnil. Tohle je zajímavý případ. Modelka Petra Faltýnová na měsíc utekla od manžela. Tam je zajímavý, že si vybrala tu lhůtu. Co je ještě překvapivější, že jí manžel si toho vůbec nevšiml. A tohle zase trošku tady k panu Belmondovi. Náš režisér Jiří Mencel toho noviny vyfotili nahého u milenky. No pardon, ale jestli dovolíte, být u milenky oblečený by bylo trošku zbytečné. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jan Vávra. Jan Vávra, pokud byste ho někdo neznali, tak je to bývalý šéf společnosti ČNTS, moderátor politického pořadu a taky herec. My jsme vlastně v mnoha ohledech kolegové, herci jsme byli kdysi oba. Ty už to teď neděláš, ale že ne? Já už ne, už jsem... Ty ne? A druhá věc je, co teda teď děláš? Já teďka dělám šéfa jedné produkční firmy, která se uchází o zakázky v různých televizích. V různých televizích. No a měl bych taky říct, že Jan Vávra vydal knížku, jak je to dlouho, která se jmenuje V krajině prorostlého bůčku, jak je to dlouho? Je to skoro rok. Skoro rok a já za sebe musím říct, že mě zcela uchvátila.
A mně se ta knížka líbila ohromně, zachytil jsem, že nějakým kritikům taky ne, ale ty jsou proti mně druhořadý. Mě fascinoval jak ten styl, tak ten příběh. Chtěl bych se zeptat v úvodu, nakolik je to autobiografický ta knížka? Protože ona působí velmi autobiograficky nebo tak reflektivně. Je tam teda velký podíl toho, té vlastní reflexe nebo toho? No tak v každém, si myslím, kdo to myslí trochu vážně, tak vždycky je to trošku o, vždycky je to o trochu o tobě. No a tak nakolik je tohle o tobě, ta knížka? No tak je to, tak já nevím, z 50% to asi, bude, asi o mě taky. Nebo no, o některých, nemyslím si, že ten příběh takhle je, ale o některých stránkách, které jsou v člověku, tak o tom to je. No pak je druhá zajímavá kapitola, která byla v tom životě, že ty vlastně v době toho sporu Železný versus CME nebo ČNTS tehdy, tak ty jsi byl vlastně na té straně těch Američanů. Proč? No tak já jsem už asi rok sledoval, kam se jak Vladimír Železný uchyluje, jakým směrem to jde, takže pro mě to prostě pro mě nebylo volby, já jsem věděl, že se byli, na to nemůžu podívat. Vy jste byli kdysi velmi jaksi spojená. No ano, tak ne? Vladimír Železný, to je případ člověka, který ukazuje, co dokáže pocit moci a peníze, když není žádnej, řekněme, morální korektiv. Jako to je člověk velmi schopný, ale je schopný všeho. Jo. No ne, tak je to zajímavé, že byli jste si tak blízký a skončilo to tak tradičně, jak ve špatném filmu, že jo? Tak on začal prostě tu televizi, ačkoliv my jsme si v počátku, já ho znám skutečně od 90. roku, od doby, kdy on přišel jako mluvčí Občanského fóra do Špalíčku. A my jsme si tehdy si velice rozuměli, on byl, jako, měli jsme podobné názory, ale prostě i v začátcích, jak jsme tu televizi stavěli, to zpravodajství, jsme si velice rozuměli, ale on prostě ta moc a ty peníze, které měli ho nakonec, prostě dovedli k tomu, že chtěl ještě víc a prostě podleh absolutně megalomanským projektům, který dopadly tak, jak dopadly. Ta reportáž, o které jsem tady třeba mluvil na začátku, jak ty se na to díváš? Viděl jsi? Viděl jsem to. Tak samozřejmě pravda je tedy, pravdu na jednu stranu mají ti, kteří říkají, že jako je trochu sporné, když novináři sami inscenují to. Pokud by to bylo součástí něčeho jiného, vyšetřování skutečné věci, tak ano. Ale na druhou stranu my nejsme standardní demokracie a ty politici taky nedělají standardní věci. Takže v etické společnosti, eticky, v neetickém, méně etické. Se musí použít jiné prostředky a tady si myslím, to bylo ve veřejném zájmu, o veřejný zájem šlo, takže to je v pořádku. No a ty jsi byl taky šéfredaktor. Že jo, toho časopisu Občanského fóra, pak Občanského deníku, alias Českého deníku. No a co noviny, jak koukáš na noviny dneska? No tak noviny jsou zase poznamenané tím, že bojují o místo na trhu a prostě jednak šetřejí, takže zaměstnávají prostě mladé studenty, které nutí, aby napsali tři články denně, takže prostě z novin třeba. Nebo ti někteří řeknou, že to takhle není. No tak ty co tam pracují, tak. Ale za vás to tak nebylo, jako když ty jsi byl šéfredaktor. No tak přece jenom byla, jako existovala investigativní žurnalistika. My jsme jako dělali kauzy typu Lehké topné oleje a tak dále, což dneska jaksi v médiích, která jako televizní zprávy nebo noviny, takovýhle kauzy z toho vymizely. Většinou ty novináři tu kauzu přinesou jedině, když jim to takhle někdo naservíruje. No to jsem si všiml, že to stojí na tom, že jiný politik nebo někdo od politiky to přinese. Prostě to přinese a oni to vezmou. Což zase musím říct je ke cti panu Kroupovi zmíněné reportáži, že ten jaksi toto nedělá. No já, jo, ale ono je pravda, že oni, když přinesou ty informace, no tak je často nesou účelově, kvůli tomu, aby buď zlikli. No tak samozřejmě, jako je nesou účelově. A pak se mi líbí, jak oni vždycky říkají, že by se to, proč se to dělá před volbama, já vždycky říkám, a kdy jindy by se to mělo dělat, ale na druhou stranu. Protože jediný, kdy jak si ty politici se trošku obávají něčeho, ano. Ano. No, že se bojí, jo, v tu chvíli jsou citliví. Tak, co tě znám, tak ty, to já nevím, kolik už je to let, bude jak živa pěstuješ koně. No, a chovám koně. Chováš koně? A proč? No, tak já ani nevím vlastně proč, já jsem začal jezdit na koni ve svých 12 letech a už jsem pak u toho zůstal. A to teďka, že jo, ty furt chováš koně? Pořád, no. Kolik máš teď koní? Teďka mám tři, mám jednoho důchodce, který je na pastvinách, protože má artrózu, tak jsem ho dál, aby si užíval k klidu a důchodku. Jo. A dva mám, který... Počkej, jak je na pastvě? No tak chodí. Já vím, až bude zima? No tak chodí třeba jenom na, já nevím, na 2 hodiny na pastvu, má deku. Jsi žije líp než velká část českých důchodců, ale... To nevím, ale jako doufám, že se nežije špatně, snažím se o to, aby se... Aby takhle, nestěžuje si zatím. Neříkal nic. A prosím tě, jak to děláš, no, teď, když seš tady, tak co dělají ty koně?
No tak ty koně jsou... Kdo se o ně stará jako? Jsou ve stáji, tady kolem Prahy je spousta stájí, kde si člověk může ustájit koně. Jo, ty je tam máš jako daný a oni ti je krmějí a tak. No ale za nima musím každý den přijet. Každý den? Každý den, no. Jako proč? No tak protože kůň se musí... To by bylo trošku na přednášku, ale tady nejsme. Jako on se musí hýbat každý den, jo, to protože by, no. To přece jenom být domestikované zvíře. Ne, já myslím, že oni tě když tak vyvedou, nebo tak. No když je nejhůř, tak ho vyvedou, ale... Tak taky. No, ale... A v létě seš teda u těch koní, nebo kde? No, v létě jsem taky u koní, no tak nejsem. Jako v té stáji, tam se máš ustájený? No, jako nespím tam, ale jsem tam taky. No ne, tak ty nemůžeš jet nikam na dovolenou, když máš koně. No to je problém, to já jako říkám všem, kteří si chtějí pořídit koně, říkám, aby si to dobře rozmysleli, že bez toho skutečně nemůžou být, protože to je, když psa člověk naloží, já jsem měl třeba dva psy, tak to vždycky člověk někam naloží a no, tak koně taky, když jsou na to ty příběhy. No jsou na to, ale už je to trochu těžší. Jako. Co? Už je to těžší trošku. No je blbý, přijdeš na pláž s dvěma kobylama, že jo? Do práce, že jo? No a řekneš, a jenom koň se proběhnou a pak je uklidím a budete moc normálně do vody všichni. To je trošku horší. To se zkusím. No a pak, když jsi byl hercem, taky vystudoval si vlastně divadelní akademii, že jo? A proč jsi to nechal? Nechal jsi to koncepčně nebo... No trochu koncepčně, já jsem teda, abych byl upřímný, úplně to zpočátku dělat nechtěl. Já jsem se hlásil hlavně na dramaturgii a chodil jsem do jedné lidové školy umění a tam mi říkali, no, protože jsem tam hrál v nějakých představeních takových těch, co jsme tam dělali, tak říkali, no, teďka můžeš to zkusit navíc oboru, tak zkus to taky na to herectví. No a vzali mě na herectví, nevzali mě na dramaturgii. Já si myslel, že bych přestoupil třeba na režii nebo na něco, ale pak se mi to, že v tom prvním ročníku my jsme měli profesora Nedbala a Jana Přeučila, a dělali jsme takový etídy, to bylo docela zajímavý, tak už jsem u toho zůstal. No ne, ty máš si tam takovou dobrou dispozici, si myslím. Ty máš něco s tím v obočí, že to vypadá, že se pořád vlastně jako usmíváš. Ne. Všim jsi z toho? Ne. To ty jsi udělal dolů, ty jsi udělal dolů. A dej ho normálně, jak jsi zvyklý. No to ne, teď. No ty ho máš tak... Jako, což by byl velký dar, protože to, když má herec takový typický prvek, tak to pak on se jenom objeví, jak kino ryčí, že jo? Víš, ne, ale já jsem, no, pardon. Ne, že s tím jste se asi nedostali k tomu, abyste s tím pracovali, že? To ne, takhle ne. Já se totiž pamatuju, že jsem tě kdysi viděl v divadle, hned mě to zaujalo, ve ty si přišel, já jsem si říkal, ten má nějakou výbornou náladu, ale pak jsem si všiml, že si říkal úplně standardní věci a furt si měl to obočí takový, takhle, no, jako máš teď nahoru. Tak možná, že... Ale takový až doplačtiva při to. Ono to je jako, že ti je tak veselo, až bys brečel. Tak já jsem si počase uvědomil, jednak jsem si počase uvědomil to, co zjistil už třeba přede mnou E.A. Saudek, známý překladatel Shakespeara, že být průměrným hercem není zaměstnání pro dospělého člověka. Tak ono je otázka, zdali být hercem je dobrý zaměstnání třeba pro staršího muže. To taky, no. Jo, ale ještě... já jsem nebyl ještě v tom věku, kdyby no, to takhle ne, to člověk... Ale... Ono ještě pak řeknou, že mají pro tebe pěknou roli žabáka, tak je ti divně. A že se pak promění v prince a toho, že hraje jako mladý kluk už. To takový divný. Ne, ale čili ty jsi k tomu nebyl, ty jsi nebyl jako ten zažraný herec. Já jsem nebyl už tě, jenom kvůli tomu, že vedle toho teda jsem dělal s kamarádama jeden takový samizdatový časopis, takovou reví, která se trošku inspirovala Tigridovým svědectvím, Prostor se jmenoval. Pak z toho vzniklo nakladatelství a tak dále, takže já jsem, a to jsem měl pocit, že tohle je takový jako to, co se realizuju, to, co jako opravdu. A jak jsi se dostal vůbec tomu disentu tenkrát? No tak, přes kamarády, já vlastně ani nevím, já jsem tam nějak prostě vždycky trošku... No ne, ale že pak vím, že jsi tam psal ty texty a články a hru nějakou a tak dále, že jo? No tak hlavně články, že my jsme dělali to a dělali jsme samozřejmě spoustu chyb, že třeba jedna taková jako z klasických základ konspirace je to, že ta redakce a ta distribuce vždycky musí být oddělený. Aby prostě když vyberou jednu, tak aby zachránili to... aspoň tam to, co my jsme porušovali, ale měli jsme štěstí nějaké. Nad náma pánbu stál, jak si policajti, estebáci na nás nepřišli, ale potom vlastně ta redakce se stala základem toho, redakce toho občanského, týdeníku občanského fóra a tím jsem se k tomu dostal a hned jsem přeběhl. Promiň, já už jsem teď na to přišel, co to je za zvláštnost. Ty se jakoby usmíváš, ale obočí máš plačtivý. Čili ona je to zvláštní kombinace úsměvu s pláčem, jakoby. No to má svou hodnotu. Tak, tak, když no děkuju. No tohle, když to... A třeba, když mluvíš o disentu, tak to děláš hodně. Jo. No, tak asi to je. Řekni ještě něco o disentu. Než jak se na to podíval. No a tak dobře, a teďko mě ještě řekni, teďko pracuješ teda pro společnost, která dělá různý produkty pro televize? Pro televize. Co teď letí? No teď jsi to měl hodně. Co teď tak jako letí, nebo co no, teď co letí, no třeba letí tak, abych si teda přihřál polivčičku, protože tady můžu, protože to je pořád České televize, tak letějí zvířátka.
Zvířátka, no to letělo ale vždycky v televizi. Jako, jak jsem zjistil, tak i tady letí zvířátka. Ne, zvířátka letí ve všech televizích a bude jak živa a budou letět, dokud budou lidi nějaký koukat na televizi ještě. No a co říkáš tomu, jak ubývají televizní diváci? No tak to asi tak je, no. To je trend, který bude pokračovat. No a třeba ty televize zaniknou, že jo? No, asi nezaniknou úplně, ale budou to mít čím dál tím těžší. No a ještě jsme neprobrali takový osobní věci. Ty jsi ženatý, Honzo? Já jsem ženatý, jo. Proč jsi vzdychnul při tom? Ne, to je... Šťastně? Šťastně, určitě. Určitě, no. Začal jsi být takový úplně jako intimní. Jak dlouho jsi ženatý teďko asi? No já zase nejsem, protože jsem ženatý šťastně, tak nejsem ženatý tak dlouho. Asi 2 roky. Asi 2 roky. No, tak to jsou nejkrásnější časy. No. A předtím jsi byl jak dlouho šťastně ženatý? Předtím jsem byl ještě jednou a to jsem byl ženatý asi 18 let. A taky šťastně. No tak, co si na to mám říct, no tak zpočátku šťastně, pak už to bylo méně šťastně a proto to taky tak skončilo. No, ale tak plánuješ do budoucna? Jako třetí, myslíš na to? Ne, jako něco. Vůbec? Máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl? Tak zkusil z toho hodně, že jo? Divadlo, noviny, televize, k tomu koně. Tak máš nějaký koncept, co bys ještě chtěl zkusit? No ještě bych rád něco napsal teda. Napsal? No tak to já budu mít rád. Já ti musím říct upřímně jako kamarádsky, já bych to na ten tvůj obličej a design vůbec neřekl, že můžeš napsat tak dobrou knížku. Já jsem si říkal, to bude něco... mám poděkovat. Ne, já jsem si říkal, to bude něco plačtivýho, nebo takovýho, o to obočí. A mě to ohromně fascinovalo, ten styl i způsob toho, jak ta knížka podává některé ty informace z české politiky, že jsem z toho byl nadšený. Nevím, nakolik to bylo ovšem daný tím, že jsem jaksi z té vizáže měl představu o jiné literatuře. Ale já jsem si to ověřil tím, že jsem to dal okolí takhle lidem a ty z toho byli vlastně všichni nadšený. Takže se na to budu těšit. Tak děkuju. Jan Vávra! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Balogová. Připadá mi, že se smívá mojí duši častokrát. Tenhle pocit někdy mívá. Potom v pláči chci smát. Kdo jsem a co chci se ptávat, sama sobě neklid mám. S půlnocí já často vstávám, dlouho krávu procitám. Sama před sebou se klaním, sama sobě vysmívám. Hledám to, kdo mě zraní. Vlastní city proklínám. Vstávám sama den co den, prázdnější než dřív. Žádno nevěří na lásku plnou nadí, na sásku, na štěstí, na život plný krásy neřestí. Šedý stín se ve mně střídá, jsem ledová jak klíč, co svým neotvírá a zbyte vště jen chtíč. Necítím se provinila každým dnem se dlouhá víc. Nevím, čím je tohle
proč zasvítí půlměsíc. Vstávám sama den co den, prázdnější než dřív. Je snad tohle úděl žen, co už dávno nevěří na lásku plnou nadí a slásku na štěstí. Balogová. Posaďte se, já jsem o vás slyšel, že vy jste jako hodně od rány, prejo. Já, no to nevím. No tak kdo by to měl vědět jiný než vy, ale no když to já nevím, jestli jsem od rány, jak to myslíte? No jako ostrá taková. Bych neřekla ani. Neřekla, jo? Uhodila jste někdy muže už? No někdy asi jo. Jo? Prosím vás. No. Jak jste ho uhodila? Tak spíš jako strčila, než uhodila. Pardon, tak když má člověk jako nervy, tak si je trošku musí vybít, tak jsem do něho tak trošku strčila. Dobře, strčila, nebyl u okna nebo něco? Ne, zaplať pámu, ne. No a čili vy takhle strčíte klidně? No někdy. Jak často tak za týden? Kolikrát ne, si... Tak týdně to určitě není. Tak... Není, to je tak za 14 dní, jo. Taky ne. Ne. Prosím vás, tak vy jste vlastně vešla ve všeobecnou známost po soutěži Superstar, že jo? Kolikátá vy jste byla? Pátá. Pátá. Přitom u vás psali, že zpíváte ale nejlíp a zpíváte teda podle mě úžasně. Děkuju. Jak to, že jste byla pátá? Tak to já nevím, tak to bylo na divácích. A... Na divácích? Co jste jako dělali, nebo co? No, tak asi jsem se jim ale tolik nelíbila. Ale vy jste před tím roky zpívala, že jo? Ano. S tatínkem, nebo ne, vlastně nejdřív s tatínkem to jako mladá, že jo? Tatínek vás k tomu přivedl? Ano. A pak jste zpívala, takhle já nebudu říkat všecko a vy jenom ano. Dobře. Že byste to řekla vy, jak to teda bylo? Tatínek mě k tomu přived, z začátku hráli jsme v Bonu, v Německu, byli jsme tam asi... Kdy to bylo asi, v kterých letech? No, bylo mi 18. Já bych mám myslel jako rok, letopočet. No, to já vám neřeknu teď. Teď už, je to, už... teď už to nejde, protože bychom tím... No, bylo mi prostě 18. Bylo vám 18 a to jste poprvé byla s tatínkem. Ano. A to jste zpívala v baru, nebo? Zpívali jsme v hotelu, po barech. Ano, ano. A vy jste se pak osamostatnila? Potom jsem se osamostatnila a tam si mě našel jeden kapelník, který měl taky kapelu. A vlastně opustila jsem tatíka a šla jsem do druhé kapely. A jo, zpívala jste s někým jiným? No a kde, jak jste přišla na tu soutěž, že se zúčastníte té soutěže? No, to bylo už hodně po letech potom, to bylo po 6 letech nebo po 7 letech v zahraničí, co jsme hráli s kapelou. No a jsem měla takovou menší pauzu měsíční. Tak jste si řekla, že to využijete, tak že jsem si, to no, mě přihlásil tatínek se sestrou a... Jo, jako takovou legraci, jako nebo? No, já jsem o tom vůbec nevěděla. Mně akorát přišel domů dopis, který jsem si přečetla, vůbec nevěděla, o co go. No. No a tak jsem to vyzkoušela. No a jaký to je, prosím vás, když takhle vstoupíte do toho z ničeho nic, do takový televizní mlejnice, jaký to je? No, byl to takový šok větší pro mě, no. Takový nezvyk a... A dala byste si to znova? Asi ne. No ale tak přineslo vám to ohromnou pozornost a popularitu. A co teď? Teď byste s tím měla nějak pracovat, teda ne? Tak teď momentálně jsem na mateřský. No takhle jste si... s tím začala pracovat. Teď jste tak na mateřský. Tak já jsem vydala krásnou desku. Ano. Myslím, že jsi byla i krásně prodejná. Jo. No a... Pardon, krásně prodejná, co to znamená? No prodala jsem 15 tisíc. No tak to je krásný. Myslím, že no, to je hezký. To je na český poměry krásný. Jde to. Já mám zlatou zmluvenýho slova, to je asi 15 desek, nebo... Prosím vás, co dělá váš partner? Můj přítel, ten prodává. Obchodník. Jo, on je obchodník, jsem čekal co? Aha. No, oni mají hip-hop shop s bratrem. Hip-hop shop? Mhm. No a hip-hop teď dostatí, ne? No, to určitě.
Jo. A podporuje vás jako zpěvačku, nebo chce, abyste byla doma a vařila a byla u dítěte, ne? Podporuje mě. Od začátku soutěže až doteď. Aby občas do něj strčíte, ale jinak dobrý. Ne, nestrčí. No tak ale doma u vás asi umíte být ostrá, ne? Tak jako nedám se, no. Co to znamená? Tak jako určitě se občas pohádáme. Jo, no, kvůli čemu? Tak určitě nejsem stichá. No, ale kvůli čemu? No tak to jsou blbosti, že jo. Prachy a tak? Ne, peníze ne. Většinou to jsou blbosti, takové chytání za slovo a... Jo, například? Máte... No, taková blbost. Proč si neuklidíš to tričko? Proč ho hážeš tam? Vám říká, jo. Já jemu. Vy řeknete, a vy chcete, aby si uklízeli tričko? No samozřejmě. A co teda děláte vy doma? Právě, že to po něm vždycky musím uklidit. Já učím tomu, aby byl pořádný. Já vím, ale co, když uklidíte po něm tričko, co kromě tak toho... Tak to dělá znovu. Já vím, ale co kromě toho ještě děláte všechno. Doma? Všechno. No co to je? Vařím, uklízím, peru. No vaříte, uklidíte tričko? Peru, dáte to do pračky? No, taky. No. Tak to jsou tři úkony, že? A tak když je to tričko čistý, tak jako ho do pračky nedám. No ale tak tohle je jako jeho jediný přestupek, kvůli kterému se třeba pohádáte. Ale tak to jsou tady víc věcí, že jo? Jo. No. A co je taková jeho nejhorší vlastnost? No nevím, no tak třeba když si pod něm, aby mě něco doma přišrouboval. A to chcete hodně? No samozřejmě. Přece nebudu chodit šroubovákem po bytě a... Ale proč byste chodili, asi zavolejte řemeslníka? No to ne. To on musí... Vy máte chlapa místo šroubováku? Ale tak nemám. Ale tak musí mi pomáhat. No nemusí, to se mnou by byla katastrofa taky. Jak to? A kdybyste mi řekla zašroubuj to, tak řekl, proč bych to šrouboval? Já šroubovat neumím. Já ti můžu zarecitovat báseň, ale... No to on umí taky. Umí? No umí. Hip-hop. Hip-hop, jo? Jakože vám zpívá večer? No taky. A i píše, skládá. Čili on píše, skládá, aby ho nutit, aby šrouboval šroubovákem? Ano. No tak to si na to najměte. Protože mi to vadí, když něco prostě není připevněný, tak mi to tam vadí. Strašně mi to vadí. A prosím vás, co všechno máte doma nepřipevněný? No? Tak se staví třeba něco, já nevím. A co máte na zdech, že potřebujete to připevňovat? Já nevím, třeba. Teď mi musel navrtat linku novou. Musel navrtat celou kuchyňskou linku? Ano. A povedlo se mu, to byl strašně šikovnej. Čili on mohl napsat klidně baladu, ale místo toho tam bzučel do zdi džuzny na hmoždinky. Ale vám to jako dělá dobře. To máte určitý pocit požitku. Já ti dám veršíky, tajně vrtat. No ale to na zpěvačku není dobrý. Jak to, že ne? Protože byste měla být trošku bohem. A tak já jsem svým způsobem, ale pořádek mám ráda, no. No jaký bohem, když to je všechno takhle a trika a židle a dole, jdete tam, přivrtej mi policii. No tak jsem taková prostě, no. No ne, tak možná to je ta překážka v tom zpívání? Není. Ne, to se učte od něj. Občas hodit triko. Víte, vy to přejměte do sebe a to možná bude. Bo to ale tak jako občas se to udělá, že jo, ale nemám ráda prostě, když ta skříně, že by byla jako nepořádek v té skříně, no to ta skříň máte na starosti mi, ne? No to jo. No tak proč by tam byl bordel? No protože to udělá on. Co dělá ono, když si mu dáte triko jinam než je zvyklý, no tak hrabe. No právě to hrabání, no. To je ono, porádku. No ale proč jaký hrabe, to minule bylo tady a teď je tady. Tohle se mi nelíbí. No. Slíkne, hodí, tady to chci, tady to se mi zase nelíbí. No ale víte slíkne. Proč? Protože řádná partnerka připraví hromádku, aby nemusela do skříně. Jo, tohle říká on, tak to budete teď na jeho straně zase doma. No ne teď, tam jsme byli předtím na té straně. Vy mu nachystáte a dokonce v pořadí, jak se to bere na sebe. Aby si chudák nedval na hlavu ponožku. Že je ráno unavený, rozespalej, má před sebou těžký den. Tak v tom pořadí, jak se to bere, když mu to nachystáte, on vám almaru nerozhrabe. No, to si myslíte jenom vy. No a proč mu to nechystáte? Ale tak jako nikdy mu to nechystám. Ale proč jenom někdy? Hele, a třeba to někdy, nechce to tričko. Někdy svačina, to je všechno jenom někdy. Já bych zešil. Třeba to tričko nechce. Třeba chce zrovna jiný. No tak se ho zeptám večer. A když se ho ptám, chceš nějaký... ráno spíš tričko nebo tričko? Já ti připravím tričko, vedle dám košile a podle toho, na co budeš mít náladu, si vezme. Vedle budeš mít svačinu, jednu s více ovocem, jednu s míň ovocem. Je to problém? Není. No to... Martina Malogová. Dámy a pánové, doufám, že děti už nespát a pokud nešli, prosím vás, pošlete, ať si odestelou.
Já poprosím tady o obrazovku. Já jsem se nedávno díval na Dobré ráno s Českou televizí a pak jsem z toho byl celý den rozrušený. Podívejte se společně se mnou, co jsem tam po ránu zahlít, a proto taky bych vám to chtěl pustit z výchovných důvodů. Už celý rok žije orangutan Káma z Pražského odděleně od samice Upity a synů Filipa a Pagyho. A důvod? Spory a nepřátelství, které mezi orangutaním párem vzniklo. Orangutan Káma, jo. Káma učí odevzdávat sperma, aby se znovu mohl stát otcem. No a o chování a sociálních vazbách orangutanů teď budu mluvit s dalším hostem Dobrého rána, Markem Ždánským z Pražské zoo. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Pojďme na úvod připomenout, co se před rokem orangutaní rodině vlastně stalo. Proč to nepřátelství, proč ten problém? Tak vlastně Káma s Upitou spolu žili několik let a dokázali vlastně spolu udělat dvě mláďata, pak jeho a Filipa, a už delší dobu vlastně ten jejich sexuální vztah trošku stagnoval, tak jsme to trošku chtěli povzbudit tím, že jsme z Liberce přivezli samici, a to se ukázalo jako chybným, protože Káma to psychicky nes velmi těžce a vlastně ona mu nic nedělala, když jsme dali dohromady, chtěla spíš s ním být nějakým způsobem v kamarádském vztahu a on vůbec s ní nechtěl být, ale se nám psychicky skolaboval. Ono to do značné míry připomíná s trochou nadsázky vztahy mezi lidmi, lajky to možná pobaví, vás to určitě nebaví, tak jak možná lajky. Co to ale vypovídá, řekněme, o psychice orangutanu a o vás vás? No, Kamuš má obrovský handicap proti jiným orangutaním samcům, a to je, že vlastně on se narodil jako první v České republice jako orangutan, ale bohužel jeho rodiče, kteří se narodili ve volné přírodě, ale přišli sem jako mláďata a neuměli ho vychovávat, tak vlastně ho vychovávala Kámu od malička ošetřovatelka. A to na něj nechalo vliv takový, že vlastně on hrozně vlastně do 25 let žil sám. Vůbec nikdy neviděl samici, a vlastně v 25 letech teprve poprvé dostal samici, a tenkrát, když jsme poprvé dávali dohromady, tak ty komplikace byly taky, on k ní asi vůbec nechtěl. Ono je to možná taky tím, že údajně Kámu tedy vzrušují lidi, nebo konkrétně vzrušují ženy. Je to možná? Je možné takovýto přenos? Jak se to vysvětlí? Je to u něj je pravda, celkově ty orangutani to jsou takový sexuální nároživci hrozně vysoký, a dá se říct, že třeba na rozdíl těch goril, tak ten samec prostě tu samici chytí a znásilní, kdy chce, jak se mu chce, a několikrát za den, a prostě oni to takhle normálně přirozeně dělají. Tak jsem to tady povětšinou je asi odlišné od lidí. Tak. Tak já jsem doufám. To je to asi odlišné od lidí. Ale Káma takový není, ten toho bohužel zrušují jeho ošetřovatelky, nebo když tam přijde někdo na návštěvu a ještě to se možná větší poprsí, tak to je úplně... Tak stačí. Prosím vás, čili to není taková legrace. Kámo tím, že, nebo Káma tím, že ho vychovávala odmala ošetřovatelka, tak jak jste viděli a slyšeli ho dneska, zruší ošetřovatelky. Dávejte pozor na to, jaký hračky dáváte dětem a tak dále. Tomu dáte opičáčka a tak dále, a on vám za pár let přivede domů Upitu. Pozor na to. To dáme dolů. A nyní, dámy a pánové, náš další host, Bohumil Navrátil. Pan Bohumil Navrátil a jejich čerstvý přírůstek, dvě lvíčata. Ano. Jak se jmenujou? Zatím ještě nemají jména. Ještě nemají budou jména. Budou vybírat děti. Pardon? Děti budou vybírat jména. Děti, jak jsou starý? Měsíc a půl. Měsíc a půl? A je to sameček a samička? Obě samičky. Obě samičky? Tahle je taková hodnější, že jo? No, tady je ostřejší trochu. Tahle je ostřejší. No. No a to jsou vaše vlastní mláďata z vašich, no, jak si... To je náš odchov. Měli bychom asi říct, že vy jste Cirkus Humberto, že? Ano, my jsme Cirkus Humberto, ano. A máme celkově 17 lvů. A... Máte 17 lvů? No, 10 velkých, no. A 7 mláďat. A 7 mláďat? A když se vám teď, to se vám teď narodili všichni? To na se to něco nám narodili. Chcete tohle podržet, to hodnější? Tady toho si vem to. Ježiš, ale drápy už má pěkný. Počkej, buď hodně učkej. No. A vy máte teda 7 mláďat teďko čerstvek? A co si tím děláte tak, když se vám vylíhne tolik? No, vždycky si připustíme, kolik potřebujeme, aby se obnovili chov. Tady dělají, hele, s Kámem a Upitou vědu, a tady to jede dobře, že jo? Tady to jede dobře, no. No a vy pracujete s těma lvama, když jsou velký? No, vystupuju s 10 lvama. S 10 lvama? No a teďko budu doplňovat o tyto mláďata. A kolik let to děláte? 28 let. 28 let.
A kolik úrazů už jste měl s nima? No, jsem tam nějaký škrábanec. Nějaký škrábanec, jo. Taky jsem musel utéct jednou z klece. Před samcem. No tak do klece se neleze, ale no, že? No, tak... Vy jste mu vlez do klece? No, vlez jsem mu do klece, no. Se šel, kde ho misky mrknout? No, chtěl jsem se na něj mrknout, aby jsem rád, že jsem utek. A vy jste fakt mu vlez do klece? No. Jako po čtyřech, že se bude no, tak jako... No, já jsem mu chtěl s ním pohrát a nějak mě blbou náladu nebo co. Ježíš, má, jste to stihnul zdechnout? No, brácha tam zašoupnul takový ten přepažník. Jo, jo, jo. No, a dostal jsem se ven a... Je to divný, ne? Tak to je třeba, ale s kterým pracujete pár let. No jo, ale já s ním pracuji u manéži, a ne v návěsu. Já jsem uvedl v návěsu. Pozor, ten nevypadá nějak divně. No, ale ono to, je, ono to je dobře. To je jako, že mu je zlé. No. A to má pět neděl. Teď si představ, pět neděl, no to tak tady jde na hraní ještě a pak už do klece. Teď si představte... No pozor, tenhle se začíná probírat. Ty bláho, líčata. Tak klid, mladej. Co mám dělat, když takhle se jako to... Musí to hladit. No já, jak ho mám hladit, když mám plný ruce? Musíte na něj, uklidněte ho. Buď klidnej, neblbni. Vydrž to, to... Ježišmarja. Ono mu to nějak leze na nervy. No, oni se museli zvykat od malička. Já vím, že si zvykají, ale... No, ty drápky máš nádherný, ale nebuď. No. Buď hodnej taky. Chceš nabumbat něčeho? Oni ještě no. Bumbají u mámy, ale už, už žerou i maso. Ale jeho to teda hodně leze na nervy. No. Mám ti ho vzít? No ne, počkejte, co mám dělat? Na stůl. Mám ho dát na stůl? No. Tak pojď sem, Beruško. Mám jen tu vodu. No to mě jedno hlavně, když nic neudělá. No, ježiš, ten je naštvaný. Oni jsou celkově čtyři sourozenci, ještě mám dva samci no. Z jednoho vrhu. A ty jsou doma. Jo, a tenhle začíná být úplně jako popuzené. Jste mi dal toho blbýho, zdá se. No, ale... A takhle když jako... No počkej, no tak buď hodňoučkej, člověče. Je, už ho mám tváří v tvář. No, tak... To uklidní, jo? Oni si zvyknou na sebe, ne? Jo. No nevím, na mě si zatím nezvyk, ale... Hodně. Nebuď hodnej, no jo. Co se mu dá dát, aby se uklidnil? No tak konečně nic, teď jenom pije mlíko a teď... Aha, no tak to je katastrofa. Musíte na ně mluvit takhle, ale jdete, takhle si s ním pohrajte. Já ho takhle vůbec neotočím. Namasírujte ho. No. A kdyby ho měl takhle otočit, jak mě zdrápá jako blázek. Bude na mě alergický. To je typický divák druhýho programu. Ne, ožene se po vás, ne? No ožene, no tak většinou seknou, jo. Jako packou, jo? No a musíte být na nich, od nich metr na distanc, oni 80 cm. Mají to hrábnutí, jo. No a jsem tam hrábnou, no ale tak... Ale... To patří k věci. Jakým stavu ho máte vy? Kovi, že jo, pojedeme spolu na dovolenou, bro. Když máte vztah, tak oni to poznají, ale... Už tak já vám opak uspím, až skončím. Ale... Čili 80 cm si musíte hlídat, aby po vás nehrábnul, když po vás hrábnu, tak to ani nebolí. No, protože oni pak vytáhnou 8 cm dráp a... Dráp je 8 cm. No, když vás sekne, tak to je nepříjemný, jo. No, nepříjemný. No. To bych řekl, že je horší, než nepříjemný. No, tak lepší je, když vás nesekne, no. Kolik se let tak dožívá lev? 15, 16. 15, 16. No. No a to by ho máte jako takhle starý? My máme úplně do stáří, anebo pak máme tady jeden kolega má takový zoukoutek, tam je necháváme dožít, když už jako jsou takový už hodně starý, no. Jo. Protože ten můžete nechat na pospas někde, když vás to živí celý život. No, to je kolega, že jo? No to je jako, to máme jako členy rodiny tohleto, že jo? No, no, tak co teď s tím dělat, no? No to jsou krásní členové rodiny. No. A když takhle dadá. No. No takže, a třeba s velkým byste sem taky mohl přijít? Mám ještě půlroční lvici, ale tady by to udělal rambajs už. Jo. No to by tady, to by jsme neudrželi možná. Že bysme jí neudrželi? No. Jako... Také v náruči, no. Ne, no, ale jako co by dělala? No tady by lítala všude, že jo. Jako že by žrala lidi a tak? No, mohla by pokousat někoho třeba. Jo, to by bylo pro show ohro. No, to by bylo bylo. Že by jsme měli záběr. Ne, ne, ne. No, diváka a to je pro dnešek všechno vážně.
a uvolněte se, prosím. Hlavně ty, co si pod tím tygre. On se nějak probudil, je takovej smutný. Tak už toho necháme. Bohumil Navrátil. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. To spotřebuju, pak když jsou... No ty velký, to ty 60 kilo denně potřebujeme pro ty velký na den. 60 kilo masa denně? No, no, no. Teď jsme přivezli krávu jednu před 4 dnama, už je pryč. A už je pryč. Nejlepší teda je pro ně koňský maso, no ale koně koní není takové. Ale tady s Honzou byste se mohli domluvit. On má nějakýho důchodce. Honzo, trápí se ten kůň. Ne, ne, ten kůň se trápí letá. Ne, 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 ne. A tohle přirozeně. Přijde samice a ona mu zlomí vlasa. To mě právě říkal pán samice. Kolik váží ten tvůj kůň? No tak 600 kilo určitě. No tak to je 14 dní tady dobré.